Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, vítám vás u sledování podcastu Zapojme všechny. Mým dnešním hostem je Barbora Mikulka, dobrý den. Dobrý den. Barbora působí jako kariérová poradkyně na základní škole Písečná v Chomutově. A my si dneska budeme povídat o tom, co obnáší vaše pozice, co všechno děláte pro děti. A začneme tím, že jste slavili úspěch s vaším projektem Den povolání, který se dostal do top 10 soutěže žákovských parlamentů, které organizovalo Centrum pro demokratické učení. Můžete nám víc říct o vašem projektu a čím si vlastně zasloužilo takovou pozornost a to ocenění? My jsme v září minulého roku uspořádali vlastně s žákovským parlamentem a s devátými ročníky akci, která se jmenovala Den povolání aneb bez práce nejsou koláče. A jednalo se vlastně o workshop, který byl určen pro žáky prvního stupně naší školy. A specifické pro něj bylo to, že nechodili nám tam vlastně zástupci firem nebo přednášet rodiče, ale byly to workshopy od dětí pro děti. To znamená, že samotné děti si museli připravit svůj stánek, kdy zaměřené na určité povolání. Měli jsme tam cukráře, elektrikáře, stavebníky a další povolání. A vždy vlastně ten žák si musel připravit to stanoviště tak, aby nějakým způsobem těm mladším spolužákům to své povolání představil. A zároveň vždy na tom stanovišti měl takovou tabulku, kde měl základní údaje o tom povolání, to znamená, kde ho může vystudovat, co k tomu potřebuje za studium, ale také platové třeba podmínky. Zapojili se žáci z devátých tříd nebo ze sedmých, osmých, devátých, jak jste to měli zorganizované? Přímo na těch stanovištích byli žáci devátých tříd, ale organizoval to vlastně společně s žákovským parlamentem, který jim pomáhal ty stanoviště připravit. Takže se zapojili od pátých až do devátých tříd děti. Plus teda to dělali pro ty žáky prvního stupně, takže od třetích do pátých tříd byly přímo děti, které se zúčastnily té akce. Jak to děti ocenili, s jakým jste se setkali ohlasem a s jakým jste se setkali ohlasem také u svých kolegů? Ta akce byla přijímána velmi pozitivně. Vlastně ty ohlasy i zpětně byly moc dobré. My jsme udělali to, že jsme celý ten den pojali jako projektový. To znamená, že jsme do toho zapojili taky tematický den. To znamenalo, že všichni, nejenom žáci, ale i pedagogičtí pracovníci, i ty nepedagogičtí pracovníci, se mohli obléknout do svého vysněného povolání. Takže i ta atmosféra v té škole byla velmi příjemná a hezká, protože jsme se vlastně od rána všichni setkali v kuchařských čepicích, z kočárky, z koly a dalším sportovním náčiním a bylo to vlastně moc příjemné. A zase si myslím, že to propojilo i ty učitele, i ty děti k nějaké společné komunitní myšlence. Jaké povolání bylo nejpopulárnější? Nejpopulárnější povolání, co tak vždycky pozoruju u dětí těch mladších, tak jsou vždycky policisté, vojáci. Vy na škole působíte nejen jako kariérová poradkyně, ale také jako metodik prevence a výchovný poradce. K tomu učíte občanskou nauku. Dá se to všechno skloubit dohromady? Všechno se to skloubit samozřejmě dá. Dohromady mám plný úvazek. Půl úvazek jsem kariérový poradce z projektu NPO a druhý půl úvazek jsem teda učitel s tím, že mám odečet hodin jako výchovný poradce. A pak dělám také školního metodika prevence. Říkala jste, že jste na půl úvazek jako kariérová poradkyně. Je to dostatečně velký úvazek? Já si myslím, že ano. Co vlastně se setkávám s jinými výchovnými poradci i kariérovými poradci z jiných škol, tak ten úvazek mají mnohem menší. A narážíme společně v nějakém rozhovoru na to, že ta časová dotace jim chybí. Já oproti tomu můžu říct, že pro mě je ta časová dotace dostačující. Co já potřebuji s těmi žáky dělat a jak s nimi potřebuji pracovat, tak pro mě v tuhle chvíli je to dostačující. Tím se dostáváme, jak teda pracujete s těmi svými žáky, jaký přesně děláte aktivity.
Říkal jste, že pracujete jednak skupinově a i individuálně. Dokážete říct, jestli ta skupinová práce převažuje na tou individuální, nebo je to naopak? Jak už teda bylo řečeno, pracuji jak skupinově, tak individuálně, ale ta práce se hodně mění podle věkové skupiny a i podle toho vlastně, co je cílem té mojí práce. Jinak vypadá kariérové poradenství u dětí na prvním stupni, protože začínám už od prvního stupně na ty děti působit nějakým způsobem, i když nemůžeme mluvit úplně o klasickém kariérovém poradenství. A pak jinak pracuji s žáky druhého stupně a především pak s žáky vycházejícími. Vypadá to zhruba tak, že já už chodím na zápisy do prvních tříd, kde ty děti sleduju, dělám si takovou identifikaci možná i těch znevýhodněných žáků, ale opravdová ta práce začíná zhruba kolem té čtvrté třídy, kdy já si dělám skupinová setkání s těmi žáky, využívám k tomu různé pomůcky a je to spíš formou hry, kde se sejdeme v komunitním kruhu, povídáme si o povolání. Využívám například na prvním stupni takové karty terapeutické s ptákem Kiwi, které vykonává různá povolání a tam nejsou ty povolání popsána, ale je to vlastně jenom obrázek, takže my si pak s dětmi můžeme povídat, co by mohl dělat vlastně ten pták Kiwi na tom obrázku, co asi dělá za povolání, které nástroje k tomu potřebuje, co k tomu potřebuje asi za školu. A takhle to opravdu začíná u těch nejmladších ročníků. Hodně kreslíme obrázky vysněných povolání. Hodně si povídáme, je to spíš ve formě sebepoznání. Děti si vytváří vizitky, které si různě zdobí podle toho, co je identifikuje. I když to takhle ty děti nenazývají, tak vlastně se snažím proniknout do jejich silných stránek, do nějakého jejich hodnotového nastavení. Ale opravdu ty děti ještě v tomhle věku to nevnímají a je to pro ně opravdu formou hry, kdy se snažíme přes různé ty aktivizační aktivity, metody je zapojit do toho kariérového poradenství. A jak pracujete tedy s těmi staršími? Stejně tak, pak pokračuje ta práce od toho sebepoznání pod nějakých informacích od trhu práce až po tu sebereprezentaci na tom druhém stupni. Tam už ty skupinové aktivity jsou upozaděny ve vztahu k vyššímu ročníku, takže opravdu 6., 7., 8. třída, tam ještě převažují ty skupinové aktivity. U těch vycházejících žáků a žáků devátých tříd převažují ty aktivity individuální. To znamená, že my pracujeme s těmi dětmi opravdu individuálně. Individuálně ty děti dochází buď v rámci výuky, před výukou nebo po výuce a konkrétně řešíme ten jejich daný problém nebo tu jejich danou zakázku, to, co oni potřebují. Protože u těch vycházejících žáků už nemůžeme pracovat skupinově, protože by se to netýkalo všech těch dotčených klientů, když to tak řeknu, těch dotčených žáků. Takže pak už, když se pracuje v deváté třídě skupinově, tak to jsou spíš aktivity, buď zaměřené na obecně trh práce, jak vlastně fungovat při tom, když odejdou ze základní školy. A nebo to jsou skupinové aktivity zaměřené na menší skupiny, podskupiny té třídy, zaměřené na konkrétní povolání. To znamená, když vezmu děti na střední školu a bude to obor automechanik, autotronik a budu tam zkoušet vyměňovat brzdy a kola a nasazovat sněžné řetězy, tak tam vezmu těch 5-6 vybraných žáků, které to zajímá. Dopředu si udělám průzkum v té třídě, koho by to zajímalo a s těmito dětmi pak já jedu na takovouhle exkurzi nebo workshop. A naopak zase s jinou skupinou, menší, pojedu třeba na střední zdravotnickou školu, když se budeme podívat na obor sociální činnost nebo praktická sestra. Když se věnujete třídám, jak často se do tříd dostanete? Třeba u těch menších dětí, nebo jestli můžete nám říct, jak často se dostanete do tříd, ať už u těch čtvrťáků, tak i u těch šestých, sedmých a dál tříd? U čtvrtých a pátých tříd je to spíš nárazově. To znamená, snažím se, aby aspoň jednou za půl roku vyšlo to setkání, abych ty děti znala. U druhého stupně ty setkání bývají pravidelnější. Snažím se působit i v rámci toho svého úvazku na občanskou výchovu. To znamená, ty děti znám a vídám častěji.
a můžu si dovolit tedy pracovat s nimi i tím kariérovým způsobem, protože mnohdy se to s tou občanskou výchovou prolíná. Ale vstupuji také do výuky třeba výchovy ke zdraví, do výuky informatiky, kde zase využíváme třeba aplikace pro kariérové poradenství, jako je Cesta k zaměstnání, Můj život po škole. Takže i tam pracujeme. Právě v rámci třeba výtvarné výchovy. Můžeme využívat ty výtvarné metody ve výtvarné výchově. Takže tam zůstává se mnou i mnohdy ten učitel a předáváme si vlastně zkušenosti, že konkrétní ten předmět snažíme se zapojit do toho kariérového poradenství. Když pracujete s dětmi individuálně, kolik času vám to dítě zabere? Vezmeme si deváťáka, který se chystá na střední školu. Třeba dítě, i které ví, kam půjde, jakou časovou dotaci vy mu věnujete? Ta časová dotace se proměňuje v průběhu měsíců, ale když to shrnu za pololetí, tak u těch náročnějších žáků, u těch náročnějších kaus, nebo když to vezmu klientů, tak se to pohybuje zhruba kolem 14 hodin za pololetí, to znamená 28 setkání za rok. U těch méně náročnějších nebo jednodušších klientů, žáků, se to může pohybovat kolem 6 hodin za pololetí, to znamená 12 hodin za rok. Zvete si taky zástupce povolání do školy, nebo to je aktivita, která není zas tak atraktivní? Zveme si i zástupce povolání do škol. V minulých letech jsme hodně využívali projektu Den pro školu. Buď jsme formou tím, že přijali, nebo online formou se nám vlastně představili různí zástupci různých povolání, ale pro děti z naší školy to není tolik atraktivní, tolik lukrativní, jako si to vyzkoušet na vlastní kůži, mít tu aktivizaci. Ale i třeba měli jsme pozvaného do školy fitness trenéra, měli jsme pozvaného do školy policistu, truhláře. Takže snažím se ten záběr dělat co největší, aby měli co nejvíc informací, protože i já mám ty informace samozřejmě dosti omezené. Nevím všechno z praxe a nemůžu ani zasahovat úplně do všech povolání svými znalostmi. Takže vždycky uvítám i z mojí strany, i myslím si, že ze strany těch dětí, když jim můžu dát co nejreálnější informace z toho vlastně reálného profesního života. Jak probíhá vaše spolupráce v rámci učitelského sboru? Protože když si takhle děti berete na různé exkurze nebo děláte aktivity, tak to může někomu narušit vyučování. Jaká je vaše pozice? Je silná? Vítají to? Nebo naopak se setkáváte s odmítáním? Myslím, že i co se týče vedení, myslím si, že co se týče mých kolegů, tak je ta funkce vítaná. Ta moje pomoc je vlastně pomáhá, vidí v tom smysl do budoucna, v tom, co dělám. Snažím se samozřejmě vyhýbat uvolňování žáků z výuky českého jazyka, z matematiky. Určitě před přijímacím řízením, před přijímacími zkouškami. Ale jinak není rozhodně problém, abych já ty děti vzala a jeli jsme třeba na exkurzi do věznice nebo na letiště do Prahy. Když děláte skupinové aktivity, tak používáte nějaké speciální metody, co se vám osvědčilo? Využíváme víc těch metod opravdu od těch základních diagnostických metod přes terapeutické karty po ty oficiální, jako je Holandova teorie Rice. Využíváme Salmondo. Já ve škole konkrétně dělám s dětmi dotazník volby povolání a profesní orientace, ten je v papírové formě. Využíváme ale taky možností úřadu práce a jejich informačně poradenského střediska, kteří nám dělají pro děti ve škole zájmové dotazníky. A pak využíváme možností pedagogicko-psychologické poradny v Chomutově, kteří nám dělají takovou službu navíc, že nám přijedou do škol a ve škole nám testují děti na profesní orientaci. Když máte starší děti, které se chystají na střední školu, tak ta práce, jste říkala, že je daleko víc individuální. Můžete nám popsat, jak to probíhá v rámci školního roku, protože počítám, že tam musíte začít relativně brzo už s tou přípravou a taky, jakým způsobem zapojete rodiče tady do tohohle? Ta posloupnost má určité kroky od toho září až vlastně do května nebo června dalšího roku. Začínáme opravdu tím, že v září
se chodím znovu představit, popsat vlastně, jaké jsou ty moje úkoly v tom kariérovém poradenství. Na začátku hned jak rodičům, tak dětem říkám, že jsem opravdu poradce. To znamená, já jim ukážu tu cestu, já jim dokážu poradit, pomoct, ale to konečné rozhodnutí je na nich. Začíná to opravdu na prvních třídních schůzkách s rodiči, kdy vlastně jim ukážu všechny ty kroky, které jsou potřeba projít k tomu úspěšnému přechodu na střední školu. A stejně tak to ukazuju těm dětem v té 9. třídě nebo případně v 7., 8., když vycházejí. Začíná to tím, že žáci si tvoří své osobní portfolio kariérové, kde si sbírají za ty předchozí roky ty aktivity právě na sebepoznání, různé dotazníčky, různé ty kresby a podobně. A tam už opravdu navazujeme na tyhle ty aktivity a snažíme se vybrat tu střední školu. U některých rodičů i dětí to je jasné, tam o to ta práce je samozřejmě jednodušší. Někdy ale narážíme na to, že ty děti neví. Mnohdy taky narážíme na to, že ty děti se stěhují, takže já mnohdy vidím v té 9. třídě, ty děti vidím poprvé a vlastně se tam začíná ten proces úplně na novo. V opačném případě, pokud ty děti už znám, tak tam si sedneme, otevřeme si i na třeba individuální konzultaci, kam přijde i ten rodič, i to dítě, tak si otevřeme to kariérové portfolio, otevřeme si výsledky testů a pak už se dohromady bavíme o tom, co vlastně by bylo možné a co by bylo vhodné. Bereme do úvahu střední školy podle lokality, podle toho, jestli je ta škola soukromá nebo veřejná a další aspekty. Nejprve teda ti žáci s rodiči vyplňují takzvané vzory přihlášek, kam si zkusí vyplnit ty svoje dvě vysněné školy. A tyto vzory já sbírám v průběhu do konce ledna a eviduje do systému bakalář. Jakmile děti mají uzavřené pololetní vysvědčení, já tyhle ty vzory vlastně udělám z nich originály, vytisknu je, pan ředitel potvrdí razítkem klasifikaci, podepíše a já znovu dávám rodičům. Dělám to, že tu přihlášku, ten originál, jsou dva originály, tedy protože mají na výběr teda dvě školy nebo jednu školu a dva obory. Dávám jim tam lísteček, kde mají vlastně takový barevný lepík, kde mají napsáno, jestli mají zdravotní prohlídku nebo nemají zdravotní prohlídku, dokdy to musí odevzdávat a vždycky se mnou dostává ještě k tomu ještě takový manuál, kde mají přesně popsáno, jak jsou ty kroky dál. To znamená, teď odevzdají do 1. března třeba u škol, které nejsou s talentovou zkouškou, tak odevzdávají do 1. března a co pak bude následovat, že do 14 dní zhruba by měl přijít dopis ze školy, že tam mají nějaké identifikační číslo, že teda budou čekat přijímací zkoušky z českého jazyka a matematiky, nebo naopak je nebudou čekat, pokud jde na obor s výučním listem. A takhle přesně ty kroky popíšu až po ty kroky se zápisovým lístkem a ten odchod na střední školu, ale vždycky se to snažím těm rodičům i těm dětem dávkovat, říct jim ty informace souhrně, ale pak vždycky po těch úsecích připomenout. Teď se odevzdávají zápisové lístky, teď se odevzdávají přihlášky na střední školu a tak dále a tak dále. Jakými komunikačními kanály s nima mluvíte? Je to mailem nebo chodíte do hodin? Vy jste vlastně říkala, že učíte, takže v rámci třeba svých hodin jim tohle ty věci připomínáte. Jaký máte ty kanály komunikační? Snažím se na ně působit co nejvíc a ze všech stran. To znamená, využívám své hodiny občanské výchovy, snažím se využívat systém bakalář, kde máme takzvaný comments. Tam se můžu spojit vlastně přes zprávy s rodiči, tak s dětmi. Snažím se teda využívat i těch individuálních konzultací. Výhoda opravdu mé pozice toho kariérového poradce je, že já jsem v té škole, sedím v poradenském středisku, to znamená, děti mohou vlastně kdykoliv přijít o přestávce, ráno před vyučováním, přijít za mnou a můžou rovnou to řešit. Nemáme žádný objednávkový systém, kde by se museli zaregistrovat, ale je to pro ně dostupné a vlastně v reálném čase.
Dále se snažím využívat i moderní technologie, to znamená, že mám Instagram pracovní a Facebook teda, ale Facebook už v dnešní době moc nám nefunguje, nefrčí, takže jsem se přesunula vlastně na Instagram, kde se snažím zase připomínat ty veškeré informace, dávám tam příspěvky zaměřené na určité povolání zase, co se tam studuje, kde se to může studovat, jestli tam je nějaké školné. Snažím se ty informace jim dávat co nejvíc. Zase na to, co nezbývá úplně ve škole čas, prostor, tak na ně působím třeba takhle. Takže hodně oblíbené jsou u dětí třeba kvízy, kde v rámci příběhů na Instagramu se dají vložit anketa, takže jim tam dávám různé kvízy, otázky, jak dlouho se studuje obor s výučním listem, jestli potřebuju vysokou školu, když chci být kadeřnice a podobně. A dávám jim tam sadu otázek, třeba 10. A oni i hned vlastně, jakmile odpoví na ten příběh, tou danou odpovědí ano, ne, nebo tam je jiná možnost odpovědi, tak rovnou vidí tu správnou odpověď a to bývá u žáků velmi oblíbené a je to taková volnočasová aktivita mimo školu, protože ve školu teda máme telefony zakázané, takže i když něco potřebuju takhle od dětí nebo od děti ode mě, tak ví, že se na mě můžou obrátit i v jiný čas než v té škole. Takže na to reagujou. Reagujou a jsou za to rádi, si myslím. V rámci vašeho poradenského školního pracoviště máte tam nastavenou spolupráci i v rámci kariérového poradenství, protože ono je to širší celý, že jo? Není to jenom o tom, kam půjdou na školu, je to i o nějaký prevenci brzkých odchodů ze školy a tak dále. Máte vybudovaný nějaký systém spolupráce i s ostatními poradci a pracovníky, nebo je to hlavně váš boj? Mám teda obrovskou výhodu, že máme skvělý poradenský tým ve škole. Setkáváme se každý týden. To znamená, že zase ty informace si předáváme velmi aktuální a můžeme je v aktuální chvíli řešit. Nejsem jenom já v tom poradenském týmu, je tam teda i vedení školy. Jsou tam speciální pedagožky, máme terénní pracovnici, máme sociální pedagožky a další vlastně pozice. To znamená, že navzájem spolupracujeme, koordinujeme to pomoc pro dítě, protože jak už opravdu bylo řečeno, to kariérové poradenství není pouze o tom, abych já dostala děti na školu. Je to o prevenci předčasných odchodů ze vzdělávání a o nějaké prevenci dalších rizikových jevů. Takže pokud já opravdu potřebuji, aby někdo za nimi vyrazil domů, za tou rodinou, tak mohu poprosit terénní pracovnici. Pokud zase je potřeba řešit třeba téma obědů do škol nebo téma retrostipendií, tak zase můžu využít pomoc sociálních pedagožek. Takže ta pomoc je velmi propojená a snažíme se, aby to dítě opravdu dostalo všechno. Nevím, jestli znáte situaci i na jiných základních školách v Chomutově. Jestli tam jsou taky kariéroví poradce, jestli případně nějakým způsobem i spolupracujete nebo se vzájemně inspirujete? Co vím, tak na většině základních škol jsou to spíš výchovní poradci, kteří v rámci svého zkráceného toho úvazku se věnují kariérovému poradenství. Ta pozice kariérové poradce není úplně ještě, si myslím, zavedena. Co vím, tak z projektu NPO nás je opravdu pár, kolem 6. Takže to se známe, to se setkáváme, vyměňujeme názory, chodíme společně na školení a snažíme se předávat ty informace. Ale ve většině případů jsou to teda výchovní poradci, kteří se věnují kariérovému poradenství. Můžete říct, co je takový váš úspěch, nebo co považujete za svůj úspěch v rámci té práce s dětmi? Samozřejmě vždy úspěchem je, když se to dítě dostane na svou vysněnou školu, na kterou chtělo. Tak to je vždy úspěch. Ale už jsme mluvili tedy o dni povolání. To byl pro nás takový velký úspěch, především pro děti, protože byli prezentovat ten den povolání v Senátu České republiky. Tak to byl pro ně obrovský zážitek. Byl to i s výletem a vlastně setkali se i s dětmi z jiných škol, kteří zase prezentovali svoje projekty, takže viděli i tu konkurenci, to porovnání. Co se ale třeba teď podařilo v poslední době, tak na konci dubna jsme realizovali výmalbu podchodu.
Pojali jsme to jako dobrovolnickou činnost, kdy v rámci participativního rozpočtu města Chomutova jsme byli osloveni, jestli bychom nechtěli využít teda volné plochy podchodu v Chomutově blízko školy. A děti opravdu museli od toho samotného návrhu, kde to vzešlo od dětí, až po spočítání kil barev, rozpočítání opravdu, jak to tam bude vypadat v tom podchodu, tak té samotné výmalby. To znamená opravdu od 8 ráno až do večera strávili naše děti v podchodu, snažili se, zapojovali jsme i teda další organizace, nízkoprahové zařízení v Chomutově a mateřskou školu v Chomutově. A ty děti si opravdu mohly vyzkoušet zase na svou vlastní kůži, si vyzkoušet takovouhle dobrovolnickou činnost a vypadá to moc hezky a máme hlavně radost z toho, že jsme oživili i ten veřejný prostor a podařilo se to, že nám to ještě nikdo nezničil. Máte ještě nějakou podobnou aktivitu? Co se vám daří, jak děti aktivizovat? Snažíme se aktivizovat opravdu ve všech možných aktivitách. To kariérové poradenství já vlastně se svojí kolegyní koordinátorkou Žákovského parlamentu se snažíme předávat právě i do těch parlamentních akcí. To znamená, pokud vytváříme ples pro žáky, tak děti zase opravdu musí se stát DJ, fotografy, moderátory, režiséry. Když děláme Den dětí, zase stávají oni průvodci těch mladších dětí. Připravují si oni ty stanoviště. Snažíme se jim co nejvíc dávat zodpovědnosti, aby oni si sami vyzkoušeli. Takže ten vrchol opravdu u těch vycházejících žáků je, když oni se sami dokáží reprezentovat. Sami moderují akci, sami si připraví třeba video nebo prezentaci a sami dokáží něco odprezentovat. Jak pracujete s těmi, kteří nechtějí? Nebo stává se vám to, že vám to někdo bojkotuje, takovýhle akce? Samozřejmě i to se stává. Jsem teda ráda, že v tom menším množství, že zatím byla vždycky většina těch, co chtěli, co měli ten zájem, co nadchlo to, že vlastně mohli být vzorem pro ty mladší žáky. Že pak je ty děti potkávají na chodbě, zdraví je. Říkají, ty jsi fakt frajer, já chci být jako ty, já chci mít povolání jako ty, třeba co si tam ukazoval. Nebo až budu v devíce, tak já taky budu takhle vodit děti, pomáhat dětem. Takže i ten dopad na ty žáky, to má ty starší, takže vidí to a jsou za to rádi. Samozřejmě úspěšnost není stoprocentní, snažíme se zapojovat, já i celý poradenský tým se snažíme pracovat s tím žákem nebo eventuálně s tou rodinou, ale opravdu ne vždy se ta práce podaří. Tam pak nastupuje hodně ta individuální práce, kde opravdu snažíme se vysvětlit, edukovat, jak ty rodiče, tak ty děti, co vlastně přichází po tom odchodu ze základní školy. Buď s ukončeným nebo s neukončeným základním vzděláním. Co byste doporučila školám nebo začínajícím kariérním poradcům? Co si myslíte, že pro tuto pozici nejdůležitější, na co si dát pozor, co nezanedbat? Za mě to byl určitě dostatek času, abych tam pro ty děti byla. Opravdu sleduji to, že když jsem nastoupila, tak ty pro ty děti jsem byla neznámá osoba. Neměli úplně důvod se mi chodit svěřovat nebo řešit se mnou ty obtíže při tom výběru střední školy nebo třeba při výběru brigád a dalších. Čím víc mě znají, tak tím víc k sobě máme blízko. Tím i víc vlastně já můžu s nimi pracovat, protože je znám. Mnohdy znám i ty rodiče, takže můžeme spolupracovat víc individuálně. Takže jde o to s těmi dětmi být hodně v kontaktu. V tom vám asi pomáhá to, že učíte tu občanskou nauku a ty děti znáte vlastně asi všechny. Ulehčuje to samozřejmě tím, že jsem i pedagogický pracovník, takže můžu být s těmi dětmi, můžu s nimi vyrazit někam, navazovat s nimi mám bližší vztah, než jen pouze, kdyby jsme se potkávali někde na chodbách, nebo kdybych byla někde ve středisku a oni by za mnou museli dojít. Opravdu ta dostupnost je podle mě pro tuhle práci klíčová. Já se ještě vrátím k tomu, co vy jste studovala. Vy jste studovala sociální pedagogiku. Považujete to vaše studium za dobrou přípravu pro roli kariérového poradce, po případě metodika prevence či výchovního poradce, to jsou ty vaše funkce?
Já jsem moc ráda, určitě nelituju toho, že mám teda magistra sociální pedagogiky. Studovala jsem v Ústí na univerzitě na Evangelisty Purkyně a otevřelo mi to opravdu dveře právě k téhle profesi, protože tím, že mám státnice z výchovného a profesního poradenství, tak vlastně se věnuji tomu, co jsem vystudovala a co mě baví a co mě naplňuje. A pak už opravdu to byl jenom krůček od toho si dodělat tu didaktiku a v rámci celoživotního vzdělávání teda se vrhnout do toho oblasti školství a být tam i tím nepedagogem, i tím pedagogem. Já vám moc krát děkuji za zajímavé povídání. Já děkuji. A my se ještě sejdeme jednou a budeme si povídat speciálně o tom, jak se pracuje s dětmi ze sociálně znevýhodněného prostředí. Od mikrofonu se loučí Adéla Pospíchalová. Moc krát děkuji. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.